Dobrý den, jsme žákyně 1. A střední zdravotnické školy ve Svitavách a chtěli bychom vám říct pár zásad při práci s obynadlem a ukázat něco málo z obvazové techniky. Zásady práce s obynadlem. Šířku obynadla si zvolíme vzhledem k poraněné části těla. Zadržíme v ruce, kterou obvazujeme, rozvíjící se proti palci. Obvazujeme od užší části těla k širší, výjimkou jsou ruce a nohy. Na začátku a na konci obvaz zpevníme kruhovou otočkou, obvaz moc neutahujeme, ani ho nenecháváme moc s pacientem, celou dobu komunikujeme a snažíme se být empatičtí. Obvaz začínáme kruhovou otočkou nad kotníkem. Obynadlo vedeme přes hřbet nohy k malíku, přes plusku nohy a na palec. Obtočíme palec a vrátíme se zpátky přes nád, pod plusku nohy a zpátky ke kotníku. A zase obtočíme kruhovou otočkou. Začínáme základní otočkou kolem zápěstí. U levého palce vedeme obynadlo šikmo přes hřbet ruky na vnější stranu posledního článku palce. Otočíme palec a vrátíme se šikmo přes hřbet palce na jeho vnější stranu šikmo zápěstí. Kolem zápěstí a palce tvoříme osmičku. Obynadlo kryjeme ze dvou třetin. Obvaz ukončíme kolem zápěstí kruhovou otočkou. Koleno obvazujeme ve fyziologickém postavení, pokud to poranění umožňuje. Začneme v horní třetině stehen. Osmičky se zbíhají k jamce kolení, kde obvaz skončí kruhovou otočkou.